Bacha, něco přijíždí. Připravte se. To je zbytek týmu. Připravte se. Můžeme střílet, jo, když tak. No jistě. Tiše, tiše už. Kde? No, no, na 180 se přibrátím. Mrtvej. Všichni mrtví teda, jo? Jo. Ne, ty vole, wow, jo, dobré. On ho držel v ruce, sorry, já jsem to neřekl.